Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží i společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Vítám vás, sestry a bratři, ke slavení mše svaté na tomto posvátném místě, kdy slavíme tuto mši svatou ve zvláštní blízkosti k Paně Marii a tím samozřejmě ve zcela zvláštní blízkosti také k Bohu. Připravme se na to tím, že odmítneme každý hřích v našem srdci, který by nám mohl bránit v tom, abychom se s Pánem mohli upřímně setkat. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Modleme se, Bože, ty z rodičku svého Syna učinil i naší matkou. Dejeď poslušní její výzvy, vytrváme v pokání a modlitbách za spásu světa a den za dnem stále účinnější šíříme tvé království skrze tvého Syna Ježíše Krista našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Amen. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Buď pochválen Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, on nás zahrnul z nebe rozmanitými duchovními dary, protože jsme spojeni s Kristem. Vždyť v něm si nás vyvolil ještě před stvořením světa, abychom byli před ním svatí a neposkvrnění v lásce. Zde svého svobodného rozhodnutí nás předurčil, abychom byli přijati za jeho oběti skrze Ježíše Krista. To proto, aby se vzdávala chvála jeho vznešené dobrotivosti, neboť skrze ní na nás obdařil milosti ve svém. Milovaný synu, a skrze něho A skrze něho jsme se stali Božím majetkem, jsme k tomu byli předem určeni úradkem toho, který vše působí podle rozhodnutí své vůle. Tak máme sloužit k tomu, aby se šířila chvála o jeho božské velebnosti, my, kteří jsme už dříve kladli své naděje do Mesiáše. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Ty jsi čest našeho lidu. Ty jsi čest našeho lidu. Požehnaná jsi dcero od Pána nejvyššího Boha, přede všemi ženami na zemi. Ty jsi čest našeho lidu. Veleben buď Hospodin, který stvořil nebe i zemi. Ty jsi čest našeho lidu. Vždyť tvé jméno dnes tak proslavil,
že tvá chvála nevymizí z lidských úst, ale budou pamatovat na moc Páně na věky. Ty jsi čest našeho lidu, tak jsi byla, nebi milá, že jsi Boha porodila. Pravá matka Pána Krista, zůstala jsi Pána čistá. Maria, Maria, dennice vítězná. Maria, Maria, lilie líbezná, oroduj za nás, matko v každý čas, královno najezná. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Anděl Gabriel byl poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené s mužem jménem Josef z Davidova rodu. A ta pana se jmenovala Maria. Anděl k ní vešel a řekl: buď zdráva, milosti plná, Pán s tebou. Když to uslyšela, ulekla se a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl: neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida, bude královat nad Jakubovým rodem na věky a jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi: jak se to stane? Vždyť muže nepoznávám. Anděl jí odpověděl: Duch svatý se stoupí na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto také dítě bude nazváno svaté, syn Boží. I tvoje příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je už v šestém měsíci, ačkoliv byla považována za neplodnou. Vždyť u Boha není nic nemožného. Maria řekla: jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Jindřichu, my jsme nějak časově omezení. Jsme omezení časově. Ne, dobře. Sestry, bratři, slyšeli jsme úryvek z Lukášova evangelia. Evangelia vůbec o Marii příliš nemluví, soustředí se zcela pochopitelně na Krista, ale těch málo úryvků a na prvním místě tento úplně stačí. Vždyť v něm je řečeno úplně všechno. Na prvním místě anděl nazývá Marii milosti plnou, naplněnou milostí. A na tomto základě je Maria vyzvána k tomu, aby řekla Bohu svoje ano. To úplné největší ano, jaké může člověk Bohu říci. A ona to zcela svobodně, zcela vědomně činí. A tak se stává tou největší z lidí a zároveň zůstává tou nejpokornější služebnicí Boží. Protože k tomu, aby někdo
mohl říct své úplné ano Bohu, musí se zříct sám sebe, jak to je jasně vyjádřeno u Ježíše, kdy on je ten, který nic nelpěl na tom, že je rovný Bohu. Zřekl se sám sebe. A Maria jakoby před ukazovala dopředu to, co potom uvidíme na Kristu. Také nic nelpí na sobě a zříká se sebe a zcela a úplně důvěřuje Bohu. V tom evangeliu zaznívají také slova o tom, že u Boha není nic nemožného. A to nás určitě může ve všech těch věcech, se kterými jsme sem na toto místo přijeli a chceme je zde skrze Marii odevzdat Bohu, velice povzbudit. U Boha není nic nemožného. A tak zkusme říct stejně velké a stejně intenzivní ano k Bohu tady na tom místě, jak velké a intenzivní ano k Bohu řekla také Maria a stala se matkou Božího syna. Amen. Nyní předneseme Pánu své prosby. Nebeský Otče, prosíme tě za církev na celém světě, aby byla opravdovou hlasatelkou tvého evangelia. Prosíme tě, vyslyš nás. Nebeský Otče, prosíme tě za náš národ, aby hledal a našel cestu, která vede do nebeského království. Prosíme tě, vyslyš nás. Nebeský Otče, prosíme tě za ta města a obce, ze kterých jsme připutovali na toto místo, aby v nich jsme dokázali být my těmi, kdo druhým ukazujeme cestu, která vede k tobě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny, Nebeský Otče, prosíme tě za všechny nemocné a trpící, zvláště za ty, kteří jsou součástí naší skupiny, aby na přímluvu Panny Marie, která je naší matkou, zdával ty dary, které jsou potřebné k tomu, abychom dokázali žít i se všemi těmi těžkostmi, které toto přináší. Prosíme tě, vyslyš nás. Chceme tě také prosit za všechny ty, které jsme na toto místo přinesli ve svých srdcích, abychom se pro ně stali dobrými přímluvci u tebe. Prosíme tě, vyslyš nás. Všechny tyto naše prosby, Pane, přijmi skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pano svatá, bez poskvrny jsi počatá, květe rajské líbeznosti, kdo by vychvál života věčného. Maria, denice vítězná, lidské práce, stane se nám nápojem duchovním, možná si Boží na věky, vzduší poknul a stanské většinou, která se ti zalíbí, mnoho nad modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve.
Bože, náš nebeský Otče, přijmi dary, které ti při slavení památky blahoslavené Panny Marie s radostí a pokorou přinášíme a dej, ať se nám účast na Kristově oběti stane zdrojem útěchy zde na zemi a věčné spásy v nebi skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi, s tebou, z hůru srdce, máme jeho Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, abychom ti děkovali také za blahoslavenou matku, Panu Marii, zvláště dnes, když slavíme její mateřství. Neboť na ní spočinula tvá moc a ona z Ducha Svatého počala tvého jednorozeného syna. Její slavné, neporušené panenství dalo světu věčné světlo našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho andělé chválí tvé jméno. Před tvou mocí padají na tvář nebeské zástupy. Nebesa vyznávají tvou slávu a svatí serafové ti společně zpívají píseň. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, pokorně tě vyznáváme a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plný tvé slávy. Hosanna na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosanna na výsostech. V pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, osvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Skládni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše, Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. Nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem,
s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Barnabášem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Antonia, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, když stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele, Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Pokoj tobě. Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
tajemství. Pomilosně prosím, slovné tajemství. Modleme se. Slavili jsme, Bože, památku rodičky Tvého syna a byli jsme posilněni velikonočními svátostmi. Prosíme Tě, ať se v našem smrtelném těle projevuje síla Ježíšova života, neboť On s Tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Pán s vámi. I s Tebou. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Každý z nás na této zemi poutníkem je k věčnosti. Když chceš dojít k svému cíli, potřebuješ milosti. U své matky hledej pomoc, zbaví tě všech starostí. Dovede tě až do věčné radosti. Madonna, dobrá Madonna, je krásné tvým dítkem být. V tvých rukách, dobrá Madonna, svůj život já chtěl bych skrýt. Když se zdá, že kolem zlo, kde vzít sílu člověk má, kde se ukrýt než u matky, k
která dětem pokoj dám. Volám k tobě, o Madono, a prosím o pomoc tvou. Vyslyš prosby, jež přednáším písní svou. Madono, dobrá Madono, je krásné tvým dítkem být. V tvých rukách, dobrá Madono, svůj život já chtěl bych skrýt. Kdo chce na hotel, půjde na hotel, tam se sejdeme, ostatní počkají tady. Děkuji.